provocano. Kostel ve vesnici San Pietro na ostrově Paranea. Městečko San Pietro. Místní příroda. Jsme před místním kostelíkem, jeho interiér jsme si trošku prohlídli. A nemají tady ani hodiny. Nějaká místní ještěrtka.
rybáři se připravují na noční lov. Vidíme se k hotelu Stromboli. Dopravní zácpa. Mirča čeká, že spadne banán. Hlavní náměstí na Sáčku. Odjíždíme z ostrova Stromboli. Toto je cesta k sopce Vulcano. Poslává dopis. Je celkový pohled na Porto di Levante, kde spíme. A na kemp Togo, kde jsme ubytováni. Canelo, Lipari. A tudy k sobce. To nejsme na měsíci. Jo.
Dědek topí. To žluté to je syra. Červené je sopečný písek. Je pohled do kráteru. Můžeš. Vulkanolog Baláčková. Jdem přes celé? Nebo se vracíme? Spadneš dolů? Jo, dále. Jdeš to celé? No. Na celko jíče. No. Ještě jeden pohled z vrcholu kopce. Tam ještě někdo taky dorazí. Děkuju. Tady je vyvěra syra. Takže já tě u toho taky vyfotím. Ještě jednoho smraďovka natočíme. Zase jedna z těch širších uliček. Tady je dobře, ale těch uličkách. Poslední záběr z předposledního trajektu na hlavní město Liparského souostroví. Ten záběr na radnici. Kapitán to rozjel. Vyjíždíme do Milanského přístavu. Sicilská mafie je ve střehu. Pod námi je Messina. Loutky před Messinskou radnici. Zapad slunce nad Sicílií.